Zdravím vás opět všichni, máme tu main event SmackDown placené akce Backlash 2016 WWE World Championship Match Dean Ambrose vs AJ Styles. Koukal jsem a všechny zápasy, které jsem předpověděl, tak se splnily. Což je fakt zajímavé. Až divné. No nic. Teď už ještě zbývá, aby se splnil ten zápas, no spíš výsledek toho zápasu, který jsem předpověděl ve včerejší předpovědi. A bude to kompletní a já to pak nebudu chápat vůbec. Tak jo, Wrestling Web, sekce Backlash a video s názvem Part 3. A zápas si pustím od 25. minuty, přesně od 25. minuty. Pro jistotu dám odkaz na ten zápas do popisku toho videa. Jo? Tak, zvuk nastaven, tak akorát a jdeme na to. AJ Tak schválně si AJ Styles vyhraje. Protože jestli ho tak, to prostě nebudu pobírat. Zatím drtí nohu Ambrosovi. A Ambrose táhl teď za nos. Teď mu dává pěkně hamstringem přes hlavu. Prostě tu zadní částí stehna mu teď pěkně dával. Snaží se oklepat, teď jo, stojí. Teď chtěl udělat suplex, ale nějak mu to vyšlo. A AJ Styles mu teď dělá ten svůj submission, teď fakt nevím, jak se jmenuje, protože prostě si to nepamatuju. Já to řeknu i v tomhletom videu. Dean Ambrose je u mě number one, prostě top. Ale chci vidět, aby ten World Heavyweight titul, World Championship titul, prostě World titul, vystřídal co nejvíc lidí, protože je tam spousta lidí, kteří ten titul zaslouží a prostě jsem toho názoru, že by ten titul mělo mít co nejvíc lidí. Styles, Wyatt, Cesaro, pokud se někdy přesune do SmackDownu a tak dále, tak dále. Prostě co nejvíc lidí. Ještě furt přemýšlím, jestli do konce roku změní ten titul držitele. Jestli je tam nějaká ta šance. Teď jako pedo tý nohy, to tý bolavý. Dobrý pokus, ale nějak se mu to nepovedlo. Dobrá uspávačka. Ambrose dostal pěkně do hlavy teď. Tak teď co oba dva za provazama? Stajou se chystá na powerbomb? Ne. Katapult? Dal si pěkně o tu železnou tyč, co tam je.
Ambrose mu prostě udělal katapult a on hezky odlítl. Se proletěl. Přímo do hlavy. Teď asi neví, kde je, že jo. Ambrose se rozebíhá. Dostal clothesline ze zadu. Zpátky do ringu. Ambrose tam je taky. Ambrose dostal loktem. Rolling pinfall. Ne. Dva a půl. This is what Ambrose has been trying to do for a long time, is to get back to his game plan. Teď koukám a jedno video už se zpracovalo. Dobrý. Dobrý kombo od Stylesa. Au. Teď ho hodil zádama na své koleno. Stejně to nestačilo, stejně. Ještě musí trošku zapracovat nad tím. Jsme to trošku navíc, jo? Ambrose hodil za sebe, OK. Budok? Ne, nepovedl se. Oh. Protočený powerbomb. To bylo dobrý tuto. Teď přemýšlím nad tím, pokud bude letos Hell in a Cell pay-per-view, tak pro koho bude, jestli pro Raw, anebo pro SmackDown, teď fakt nevím. A nebo to udělají společně. To je otázka. Po tomhle máme Clash of Champions, pak Hell in a Cell a následně Survivor Series, jo, a ten by měl být společný, ne? Uvidíme. Ale TLC asi nebude společný. Tak tohle bylo docela dobrý. Normálně z třetího provazu vyskočila, protože se přitočil prostě na způsob Justina Gabriela. Ale no, bylo to dost rychlý. Slow motion, no. No, to je přesně ono, co jsem chtěl říct, ta rotace. Neckbreaker. Ze strany Dean Ambrose. Teď Styles neví, kde je zrovna. Chtěl jsem říct předtím, která bije. Ambrose se teď tváří jako, kdyby byl v náladě. Dostává kolínka. Styles. Dropkick a eskiven. Mezi prvním a druhým provazem. Šup. Tam zahučel. Teď mám takový dojem, že se pokusí asi proskočit mezi druhým a třetím provazem. Jo, on je v náladě, to víte, hele. A povedl se. Stylus zahučil za komentátorský stůl. Ale teď nevím, jestli je to španělský nebo německý. Protože tam mají tři stoly. A jeden z nich určitě nebude rostu. To si nemyslím. Finish him. Tak tohle nechápu. Metr od barikád a ono tam prostě hodí a
Nevěděl jsem, že má takovou sílu. Tak, teď si stoupá na ten prostřední stůl, vypadá to, že se rozeběhne a zkuší tam za ním. Jo. Čeká nás fight mezi divákama. Možná, pokud nebude rozhodčí počítat, což je pravděpodobné. Aleš. Výborně, výborně, chválím to skandování, this is awesome. Stavěl jsem mu dal teď kopačku, toho odrazilo a udělal ten svůj clothesline. Ale nevyšlo to, ale schytal to rozhodčí a kouká. On to se rozvyužil a koupil ho do baterek. Style Splash. Jako mohl si to odpustit, ale no dobrá, dobře no. I když je to heal, tak dalo se to čekat, no, že se stane něco podobného. Ale do těch baterek si to mohlo odpustit, ne? Ale co už, máme tu nového WWE World Championa, AJ Styles. Konečně, konečně. Debutoval na Royal Rumble a vyhrál svůj první titul, první hlavní titul na této placené akci Backlash. Mm-hmm. Teď je otázka, jak dlouho si udrží ten titul. A kdy se dočkáme odvetného zápasu. Na jaké placené akci, že? Jo, teď tam je replay toho, jak to všechno probíhalo. Ten konec, jak probíhal. I am the face who runs this place. Dobrá hláška. Má dobrý hashtag. Tak lidi, tohle byla poslední reakce týkající se placené akce Backlash 2016. A já doufám, že se vám moje reakce líbila. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřítíme, jestli je toto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte také na odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí a dalších videí. Já se s vámi prozatím loučím dalších videí. Čau.